Haleluja. Jsme tady všichni. Bohu díky za lidi, kteří dorazili, kteří jsou tady noví, takže vás srdečně ještě jednou vítám. Minule jsme mluvili o Božím slově. Pokud nevíte, co je Boží slovo, je to tato kniha, jinak řečeno Bible. A my z úcty, protože Biblii milujeme, nebo nemilujeme ty stránky, ale ten obsah, co je tam napsáno, tak proto říkáme Bibli Boží slovo. Takový ještě pro nás lepší. A Bůh miluje každého člověka. O tom i dneska budu hodně mluvit. Dnešní téma se budu zaobírat Boží osobou, že je Bůh troj jediný. Nejde to někdy úplně dobře pochopit, ale věřím, že aspoň trochu to, se toho dotkneme, nějak si to zkusíme vysvětlit a že to můžeme i nějakým stylem potom přijmout do svých životů. Takže minule byla ukázka, bylo mluveno o Biblii, já jsem vzal nějaké ukázky Biblii, tamhle jsem je dal vzadu u těch čipsů na ten stoleček, takže kdybyste potom po skončení měli zájem do nějakých překladu nakouknout, protože Bible je jenom jedna, originál je jenom jeden, ale překlady jsou různé. Jo? Takže jak šel čas, tak jsou různý překlady. Tam je třeba studijní překlad, který je pro takový lidi víc hloubavý, protože Bible byla psána hebrejsky a řecky a tyto dva jazyky mají velký rejstřík těch výrazů a toho výraziva, tak pro jeden třeba pojem to může být obsáno mnoha slovy, třeba 10 dalšími slovy. Proto je dobrý si občas vzít více Biblii, když se spíš připravujete na nějaký rozhovor s někým a tak dále, nebo budete kázat, nebo i pro vaši osobní potřebu, když potřebujete zjistit větší hloubku Božího slova Bible, tak se podívejte do více překladů, možná vám to svitne rychleji, když se kouknete i do dalších. Takže tamhle jsou nějaké ukázky. Takový nejčtivější, to je ten překlad slovo na cestu, to jsem dostal teďka o Vánocích, ani jsem si ho nepsal, ale manželka je tak už se mnou napojená duchovně, že prostě to asi uhodla, udělal mi to asi největší radost, takže je tam slovo na cestu, je to velmi čtivý překlad a někdy, když jsem tápal i v ekumenickém překladu, tak teď, když si čtu tenhle překlad, tak vůbec nemám už pochyby o nějakém významu nějakých příběhů nebo nějakých slov, všechno je to tam tak jakoby pěkně přežvíkaný, když to řeknu česky. Takže Boží slovo je vzácná věc a ani dnes to nebude jinak. Musíme, když budeme mluvit o Bohu, musíme se opět držet zase Božího slova Bible, protože bez toho by to nešlo. Bez této knihy to nepůjde. Mohli bychom to zkusit, ale dostávali bychom se na tenkej led a všichni bychom zjistili, že každý si pod pojmem Bůh představuje úplně něco jiného. Takže já dneska budu říkat o Bohu tak, jak ho vidí Bible. Možná každý ve svém nitru, každý člověk od pradávna má zakódovanou takové prázdné místo, nějaké místo v sobě, které cítí, že je prázdné a to místo ve vás vyvolává takové otázky, co když je něco po smrti, co se a tak dále. Je to takové místo, které je prázdné v nás kvůli toho, že Bůh touží do tohoto prázdného místa dát něco nového, něco živého a to je lidský duch. A touží ho obživit svým duchem svatým. Haleluja. Bůh chce do nás vložit svého ducha, svůj život. Představte si, když budu mluvit o duchu svatém, jako o něčem, o čem říkám, že je to život. Bůh je sám o sobě život, on je láska a tak dále. A to prázdné místo si jakoby říká přímo o naplnění něčím. Já bych to přesně specifikoval. Myslím, že svatý Augustin řekl, nepřestanu tě Bože hledat, dokavať, nebo nepřestanu být prázdný, dokavať to místo nezaplníš ty. Takže už na to přišli lidé dřív, že to prázdné místo touží být naplněno. Touží být naplněno samotným stvořitelem. Bůh to záměrně nechal v člověku. A v Římanům v Novém zákoně
je slovo v Římanům a tam je napsáno tohle. Římanům 1.20. Já vám to hnedka přečtu. Se omlouvám. Já jsem to ještě na poslední chvíli trochu přeorganizoval různě to svý kázání, protože ono se pořád vyvíjí a cizeluje. A je tam napsáno toto. Jeho věčnou moc a božství, které jsou neviditelné, lze totiž od stvoření světa vidět. Když lidé přemýšlejí o jeho díle, takže nemají výmluvu. Takže boží věčnou moc a božství, i když je to neviditelný, nikdo z nás to nevidí, vždycky jsem slyšel otázky od ateistů a od lidí už na dětských táborech, kde jsem jezdil. Vždyť si na Boha nemůžeme šáhnout, vždyť ho nevidíme. A tady právě o tom si čteme. I když je to neviditelné, je to tady konstatované, že je to neviditelné. Bůh neříká žádný hlouposti, on souhlasí s tím, že je to neviditelné, ale je tady napsáno i tohle. Lze totiž od stvoření světa vidět. A v čem? No v tom, co nás obklopuje, v té přírodě. Myslíme si, že tohle vzniklo jenom náhodou, s hlukem nějakých atomů, s hlukem nějakého velkého třesku a potom vyvíjení se z nějakých podruhů k něčemu lepšímu. Viděli jste někdy něco vyvíjet se z horšího stavu do lepšího? Já ne. Většinou vidím, jak věci degradují. I člověk, i lidské tělo stárne, až nakonec umíráme. Tohle je přirozené, takhle je svět nastavený, díky hříchu, Bůh to takhle neměl v záměru, se svět dostal pod vládu satana a všechno prostě degraduje, všechno stárne. Takže lidé, jako lidé nemáme výmluvu. Bible nám to říká, že můžeme koukat kolem sebe a vidět nádhernou přírodu a vidět v ní Boha. Takže to je další důkaz, že Bůh tady je a že Bůh po nás touží. A ještě do nás vložená jedna tužba, to je touha po nadpřirozenu. Po něčem, co nás přesahuje. Já nevím, jak vy, já jsem měl lidský rád takový nadpřirozený, takový tajemný věci. Jak jsem byl mladý, tak jsem prostě koukal, jak to třeba nějaký kouzelník, jak něco udělal, prostě říkal, jak to mohl udělat. A to je ta touha, to je od Boha, je to daný do nás. Prostě říkáme si, jak se to mohlo stát, jak na tím špekulujeme. Protože ta touha je od Boha. A tu touhu může zás uspokojit jedině Bůh. Toužíme po něčem nadpřirozené, něco, co nás přesahuje, něco, co je větší. Bůh o sobě v Biblii říká, nebo z Bible víme, že Bůh je duch. Je to někdy dost složitý, Bůh je duch. Jak si to mám představit, ducha? Je to dost složitý. Ale jak budeme dál rozjímat, tak uvidíte, že ten duch získává jasné rysy a nějak se vyznačuje, nějak funguje a tento duch nám bude velmi příjemný. V Izajáši ve 46. kapitole si čteme o tom, že Bůh je jenom jeden. 46. kapitola, 9. verš. Tam je napsáno toto. Bůh o sobě říká tohle. Já jsem Bůh a jiného už není. Jsem Bůh a nic není jako já. To je silný výrok. Bible má silné výroky. Bible má silné výroky. Na jiném místě si čteme. Já jsem Hospodin a jiného už není. Mimo mne žádného Boha není. To je úplně, jak se říká, jednoduchý. Boží slovo je v některých věcech striktní. V některých věcech je velmi striktní a velmi jasné. A nemusíme se potom bát, že bychom se minuli. Já jsem Bůh a jiného už není. Takže Bůh je jenom jeden. Bůh má vlastnosti. Má rozum, dokáže uvažovat, má své úmysly, záměry, má cit, dokáže vnímat, cítit, soucítit. To je v dnešní době dobrý pojem, soucítit. Ježíš dokáže s námi soucítit. To je napsané v Biblii, že on s námi soucítí.
Protože on prošel těmi stejnými peripetiemi tady na této zemi, jako my. A proto on dokáže s námi soucítit. A Bůh má taky vůli. Když si vezmeme různé bůžky a různé jiné náboženství, uctívá jiné bohy, nevím, který Bůh soucítil s člověkem tak, jako náš Bůh, který poslal svého syna Ježíše Krista, aby zemřel za každého člověka, který je hříšník. Bible říká, že jsme hříšníci. A nevím, které jiné náboženství to má, ale myslím si, že žádné. Myslím si, že žádné. A v tom je náš Bůh úžasný, že on je láska. Na prvém místě náš Bůh je láska. Jeho láska je větší než veškerý odsouzení. Takže sochy, různé náboženství, různé kulty nikdy neudělali to, co udělal Bůh Otec pro nás v Ježíši Kristu. To, že poslal svého jediného syna, aby umřel za hříchy světa. Aby umřel za hříchy světa. Když byl můj taťka u nás na škole, já jsem byl na střední škole, a on tam přišel s gedeonskými biblemi. Já jsem byl takhle malej. Krčil jsem se v lavici a on říká, ano, tohle je můj syn a ukázal na mě. A v tu chvíli jsem trochu zpozorněl, byl jsem asi rudej, ale pak se to jako bylo to v pohodě. A takže Bůh Otec, a on se zeptal v té naší třídě, jestli víme, proč Ježíš přišel na tuto zem. A jedna dívčina mu odpověděla, protože byla z náboženství vyučena, že kvůli našich hříchů. Aby jsme byli přesnější, bylo to kvůli mému a kvůli tvému hříchu. Protože když si řekneme, že to bylo pro hříchy celého světa, no tak dobře, no tak bylo. A co to znamená pro mě? Ne, každý z nás jsme udělali nějaké chyby. A ty nejdou odstranit jinak, než dokonalou obětí. Haleluja. Proto Bůh poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, Ježíše Krista. Takže žádné jiné náboženství neposlalo to nejdražší, co mělo, aby to obětovalo svůj život. Aby někdo obětoval svůj život. Tohle je neslýchané. Tohle je neslýchané. Jiná náboženství vyžadovaly mnohdy oběti, mnohdy i lidské oběti. Bůh vyžadoval ve starém zákoně, poslouchejte, to je minus několik tisíc let, zvířecí oběti. Protože odplata za hřích je smrt a proto musel umřít něco nevinného. Bylo to zvíře. Ale Bůh nikdy nesáhl po druhých, aby lidi obětovali druhý lidi. Náš Bůh je láska. On to vždycky udělá člověku tak, aby to měl co nejjednodušší, aby to měl co nejpřijatelnější. On chtěl, aby i v tom starém zákoně, aby lidi viděli, že on je láska. Takže Bůh je jenom jeden, jak jsme si četli. A projevuje se ve třech osobách. Kdyby tady byl Zdenda, tak ho vyvolám, jenomže on tady není. On by to možná dokázal vyjmenovat, takže je to Bůh Otec, Bůh Syn, přesně tak, to je jeho jméno Ježíš Kristus. Kristus není příjmení, Kristus znamená ten pomazaný, povolaný, ten, který může něco udělat. A třetí osoba je Duch Svatý. A teď vám to ilustruju na plánu spásy. Každá ta osoba má jedinečnou roli v plánu spásy. V plánu záchrany. Spása to je jako, že někdo spásá trávu. To není ono. Spása je záchrana. Jo? Takže když budu mluvit o spáse, tak to znamená záchrana. Od něčeho vysvobození. Že Bůh Otec je ten, kdo všechno vymyslel. Bůh Otec všechno stvořil. Na začátku Bůh stvořil nebe a zemi. Na země byla pustá a potom přišla do té země všechny rostliny, zvířata a tak dále. A Bůh stvořil koho? Adama, prvního člověka. Když budeš luštit tajenku a bude tam první člověk, napiš tam Adam a určitě se budeš mýlit.
Haleluja. Ale Adamovi bylo smutno. On měl od Boha úkol. On měl pojmenovat zvířata a tak dále. Ale Adamovi bylo smutno. On to dělal rád, s radostí, ale potřeboval někoho k sobě. A Bůh věděl, že mu nejlépe bude k ruce žena. On není hloupej Bůh, on to vymyslí všechno dokonale a proto mu poslal ženu. Stvořil z jeho žebra ženu. A oni chodili v ráji, jak říká Vašek, chodili prostě, Bůh si s nima dával odpolední kávu, prostě rozmlouvali. Bůh přicházel k ním do té zahrady, oni byli v zahradě Eden, to je skutečně někde na území Mezopotámie, mezi těma řekama Eufrat a Tigrit, neuvěřitelně bohaté území na ty přírodní suroviny. Oni tehda nejedli ještě maso, protože ještě nebyl hřích. A oni tam byli, Bůh s nima rozmlouval, Bůh s nima chodil a měl s nima normálně naprosto důvěrný vztah. Jenomže, co se nestalo? Do té zahrady přišlo zlo. Přišel tam had, který měl za úkol takzvaný ďábel, satan, který je Božím nepřítelem. A co on může vymyslet? No nic dobrého. Je o něm napsaný, že zabí, krade a ničí. Jenom tak pro krátkou ilustraci, když lidi vám řeknou na ulici, nebo když se setkáte s člověkem, a on vám vpálí, kdyby byl Bůh, tak by nebyly války, nebylo by tohle. A já v tu chvíli si vzpomenu, co je napsaný o ďáblovi. Napsaný, že zabí, krade a ničí. Tak kdo to dělá? No ďábel. Bůh ne? No a Bůh řekl, ze všeho můžete jíst, z každého stromu. Jenom ne jste tady z tohohle jednoho stromu. Oni měli na výběr 1000 jiných stromů. Ten Adam s tou Evou. Nevíme, kolik tam bylo stromů, ale měli na výběr. A ďábel řekl, když k ním přišel, skutečně to tak Bůh řekl, skutečně to tak Bůh myslel, nahlodal Boží slovo. A Eva řekla, ta se hájila, zbytečně se do toho zamotala a tak to ovoce pojedla. Nebylo to jabko, nevíme, co to bylo. Bylo to nějaký ovoce. Ona z toho stromu pojedla, pojedl i Adam. A co řekl Bůh? Když z toho stromu pojíš, jistě zemřeš. Oni spadli na zem mrtví. Je to tak? Ne. Jo? Nespadli. Ano. Zůstali dál živí. Tak si Bůh vymýšlel? Ne. Oni zemřeli duchovně. V nich se udělalo to prázdné místo. Tam, kde měli to místo toho ducha živého, lidského, tam najednou to bylo přerušený, byl ten kontakt s Bohem přerušený. Jako když přestříhnete niť v tu chvíli prostě, nebo když se přestříhne pupeční šňůra. V tu chvíli přestal proudit ten Boží život do nich. Nějakým stylem proudil. To bychom všichni jinak umřeli, kdyby na nás neproudil Boží život. Ale bylo přerušeno to duchovní obecenství a člověk duchovně zemřel. A myslím si, že už v tu chvíli Bůh věděl, co bude dál dělat. Nejdřív řekl, protože potom se stala zároveň samozřejmě vražda, Bůh musel nejdřív zabít zvíře, aby se ti lidi přihodili, protože Adam z toho zjistil, že jsou nahatí, předtím to nevěděli. Jo? Takže tohle jim to vědění celý dalo, zjistili, že jsou nahatí a začali se stydět. To je pěkný trapas. Ale co se dá dělat? Bůh to vyřešil, musel zabít zvíře, musel zahynout zvíře. No jenomže hřích nemá nikdy dost, ďábel nemá nikdy dost a potom se stala hnedka bratrovražda, Kain s Abelem, Kain zabil Abela a na scénu se dostává hřích, smrt, nemoc a destrukce. A v tu chvíli jde zem jakoby pod prokletí. Pod prokletí. Ďábel to všechno prostě sešněroval a teďka je vládcem tohoto světa ďábel. Ale nebojme se, protože Bůh je větší. A Bůh už v tuhle chvíli, určitě otec, měl ve své mysli, co s tím uděláme. Dostala se na scénu nemoc, dostala se smrt, lidi se zabíjejí, řešejí, co s tím udělám. Možná si Bůh kladl tuto otázku. Věřím, že už si ji kladl ještě dřív, než snědla Eva,
to ovoce. A mu nezbylo nic jiného, než nejprve vymyslet oběti zvířat, aby ukázal prostě, že za hřích se musí zaplatit. A nakonec musel vydat to nejdražší, co měl, a to byl Ježíš Kristus, jeho syn, který zde přišel v těle, narodil se z Panny Marie, a který tady žil, neudělal žádný hřích, proto mohl na sebe vzít hříchy světa. Takže tady vstupuje na scénu Ježíš. Otec poslal syna, to je Ježíš. Ježíš tady žil 33 let, 3 roky působil, dělal zázraky, osvobozoval zajaté, kteří byli různě spoutáni démony lidi, uzdravoval nemocné, modlil se za děti, žehnal jim a rozhlašoval, že otec v nebi je někdo skvělý. Ježíš celým svým životem prezentoval otce. A co o něm řekl? Otec je zlý, tvrdý a ani si ho nevšímejte radši. Tohle neřekl. Ježíš, když mluvil o otci, tak byl úplně plný vášně, protože on s ním měl vztah. On říkal, Bůh je láska. Přiblížilo se království nebeské. Můj otec v nebi činí a proto i já činím. A co dělal Ježíš? No, činil dobře. V Biblii je napsaný v Janově evangelium v 10. kapitole 10. verš. Já jsem přišel, aby měli život a měli života hojnost. Nebo měli život v hojnosti. Kdo aby měl života v hojnosti? No ty a já. Aby jsme si mohli života užívat. Proto Ježíš přišel. Haleluja. Takže proto Bůh se zjevil ve svém synu Ježíši Kristu. Ježíš prezentoval otce, takže vidíme, že nemusíme být vůbec na vážkách, že otec je dobrý a skvělý Bůh, který miluje člověka. Kdo z vás by dal svého syna, aby umřel za někoho cizího? Kdo by to udělal? Já ne. Já ne. To já bych šel radši umřít místo něj. Já bych to neudělal. Ale otec to měl prokoumaný, protože Ježíše mohl vydat, aby on na sebe vzal ty hříchy světa a zároveň ho potom zkřísil z mrtvých. A co se stalo potom, když Ježíš vstal a odešel otci do nebe? No potom se stalo to, že byl dán Duch Svatý, a to je třetí osoba Boží. Duch Svatý je někdo nádherný. Když bych vám měl povídat o Duchu Svatým, tak na to by nestačilo tady nějaký půl hodiny, hodina. Na to by se dalo vyprávět spoustu dní o sobě Ducha Svatýho, ale ono někdy není až tak důležitý, co se vypráví, co se mluví, ale je důležitý začít Boha prožívat. Je důležitější, než vědět, je Boha prožívat. Prožívat život s Bohem. A Duch Svatý je třetí osoba Boží. Někdy je prezentovaný, protože působí svojí mocí, jako nějaká energie, ale to je degradace této osoby. On není pouhá energie. On je Bůh, který má vůli, který se projevuje a který přemýšlí. Ale nikdy nepůjdou ani jedna z těchto osob proti sobě. Vždycky budou pracovat v naprosté jednotě. A to je nádherné. Jestli jste četli knížku Chatrč, tak tam to jde vidět taky pěkně. Je to bestseller, je to román, není to biblická knížka, je to teďka normální román. A je to tam tak trošku vtipně podaný, otec je tam jako žena, Ježíš je tam jako muž a Duch Svatý, myslím, taky jako žena. Ale když si to čtete s určitým nadhledem, tak vidíte, jak Bůh skvěle funguje a jak se tam ty tři osoby pěkně doplňují. Můžete si to přečíst pro dotvoření nějakých takových svých teologických znalostí, ale nejprve a především doporučuji Bibli, kde je vám Bůh prezentován v té nejlepší podobě. Takže Duch Svatý je Bůh. On má za úkol uvádět nás do veškeré pravdy. On má za úkol nám připomínat, co řekl Bůh
skrze Ježíše na této zemi, co je zapsáno v Biblii. On má za úkol nám to připomínat, aby jsme se podle toho mohli řídit. Je naší takovou silou vnitřní. Je to Bůh, který nám dává jakýsi nadhled do různých situací, když potřebujeme něco vyřešit. Je to Bůh, který žije v nás. Jo. Aktuálně byl nám dán do našeho ducha Duch svatý, takže v nás žije jedna osoba Boží. A to je velmi dobrý vklad. Nikdo vám nedá takovýhle vklad. Takže Duch svatý je duchem pravdy. On nás uvádí do Božího slova, vždycky na tu správnou cestu, a Duch svatý nás vede také do společenství. Vede nás mezi křesťany, protože když jste doma, tak jste izolovaní. A jste jednoduchým terčem pro ďáblovy různé myšlenky. A i když jdete mezi věřící, tak jste mezi nimi a Boží láska se rozlévá mezi námi a dotýká se. A ta Boží láska se zvětšuje a je stále naplňována. A kdo ji doplňuje? Právě Duch svatý. On je duchem lásky, on je Bohem lásky. Takže dneska jsme si řekli, nebo jaké jsou role těchto třech osob. Zároveň tyto tři osoby jsou jedna. Když si představíte, viděli jste někdy bábušku, tu panenku ruskou? No, tak to je přesně ono. Jo? Představte si třísložkovou, že jedna větší, jedna v ní je menší a třetí je nejmenší, ta panenka. A takhle nějak funguje Bůh. Je to pořád jeden a ten stejný Bůh, a když ho rozšroubujete, tak jsou v něm tři složky. Tak se skládá ze třech složek. Takže Bůh je jeden, ale vystupuje ve třech osobách. Každá osoba je specifická, každá osoba má svůj úkol a každá osoba nějakým stylem funguje. A vždycky funguje v souladu. Haleluja. Já se na závěr pomodlím. A pak si ještě můžeme zaspívat třeba nějaký chvály. Nějaký písně, nebo kdybyste měli nějaký dotazy, tak se klidně můžete ptát. A budu se modlit. Měli bychom se modlit k Otci, je napsaný. Můžeme se modlit samozřejmě k Pánu Ježíši, protože je naším spasitelem. A obětoval se za nás a můžeme komunikovat s Duchem svatým, můžeme s ním také mluvit. To není zakázáno. My jsme mnohdy byli napadáni za to, že s Duchem svatým nemáme mluvit a nemáme se na něj vůbec obracet. A já si myslím, že to Ducha svatého zarmucuje takovéhle jednání. Takže my nebudeme nerozumní, ale budeme se obracet především k Otci, budeme děkovat Ježíši za spasení. Otci můžeme děkovat za to, že poslal Ježíše a že to celý vymyslel a jak je úžasný a nádherný. A Duchu svatému můžeme poděkovat a poprosit ho, ať nás vede. To je celý. Nehledejme v tom Filipiku. Bůh je úžasný a Bůh se k upřímnému upřímně má, je napsaný. To znamená, když člověk přichází k Bohu upřímně a řekne, Bože, dej se mi poznat, já tě potřebuji nějakým stylem pochopit, tak Bůh na to prudce reaguje. On je v tom úplně úžasný. On nenechá tuhle prosbu bez nějaký odezvy. On nenechá člověka tápat, ale on se mu ozve. On se ozve do vašeho života. Je spousta zkušeností, kdy lidi prostě, Bůh se jich dotkl. Jeden člověk vyprávěl, ještě na závěr řeknu takové svědectví, vyprávěl světoznámý evangelista, co přijel na Slovensku a tam kázal, vyprávěl, jak byl strašně chytrý, když byl mladý a myslel si o křesťanech, že jsou to blázni a že to nemají v hlavě v pořádku, a pořádala se na nějaká evangelizace na ulici a tam křesťané hráli na kytaru a zpívali o Bohu a tohle, a on přišel a začal se s tím kazatelem tam bavit a začal mu tam chrlit své vědomosti a jak to všechno máme špatně a že svět vznikl náhodou a tím třeskem a tak dále a tohle. A ten kazatel mu řekl, no dobře, no to je pěkný, ale až dnes večer
Než půjdeš spát, tak něco řekni Bohu. Až budeš sám, tak si s Bohem dnes večer popovídej. A ten člověk, dobrý, tak pak šel si teda popovídat s Bohem. Jenomže když si večer začal povídat s Bohem a začal mu říkat, Bože, já sice nevěřím, že jsi a tak dále, najednou se ho Bůh dotkl a on vnímal, že Bůh je a že chce jeho život. A to ho změnilo. On se rozhodl Bohu vydat svůj život a potom už se na ty křesťany nedíval jako na blázny, ale už patřil mezi ně a věděl, že Bůh je, že ho miluje a že chce pracovat na jeho životě a že ho chce vést a uvádět do veškeré pravdy. Takže tohle je takový svědectví na závěr. Já tě, Otče, vyvyšuji skrze jméno Pána Ježíše Krista za to, že jsi uprostřed nás, za to, že jsi přišel, abys nás oblažil svojí přítomností skrze Pána Ježíše Krista. Děkujeme ti, Otče, za to, že jsi poslal svého syna, aby každý člověk mohl mít věčný život. Děkujeme ti, Otče, za to, že jsi neváhal vydat svého syna, že jsi to trestání, které mělo být vloženo na nás, vložil na něj. A všechny ty nemoci, všechno to utrpení, všechnu tu smrt a ten hřích, to bylo vloženo na Ježíše. Já ti děkuji, Otče, že jsi to zvládl. Já jako otec bych to nezvládl, a ty jsi to udělal, protože jsi láska, protože mě miluješ, protože miluješ každého člověka, který je tady. Tak tě vyvyšu na tímto shromážním. Bože, Otče, děkuji ti, Ježíši, za to, že jsi přišel na tento svět a že jsi vypil ten kalich hořkosti až do konce. Děkujeme ti, že děkuji ti za to, že i když jsi věděl, co tě čeká, takže je o tobě napsáno, Ježíši, že jsi byl nejveselejší ze všech lidí. Haleluja. Ty jsi věděl, že půjdeš na kříž, ale byl jsi nejveselejší ze všech lidí. To je něco úžasného. Tak tě chválím, Ježíši, protože jsi dobrý Bůh a chceš se dát každému poznat a připravil jsi dokonalý plán na kříži na Golgotě, tak tě za to vyvyšu a chválím. A děkuji, Duchu Svatý, že ty nás uvádíš do veškeré pravdy, že nám vysvětluješ to, co je napsané v Biblii, že nám ukazuješ, jak se máme chovat a že v nás působíš ty změny, ty sám, Duchu Svatý. Z toho jsem nadšený, že to není naší silou, že to není tím, že bychom si tady vymývali mozky nebo se chtěli nějak zdokonalit, ale že je to tvojí silou a tvojí mocí, jak se říká, víceméně bez práce. Tak ti za to děkuji. Děkuji, že nás vedeš, že nás miluješ a že v nás přebýváš a že nás podporuješ a posiluješ právě teď. Tak žehnám každému, kdo je na tomto místě, v mocné jménu Ježíš, až se tě Pán mocně dotknul, aby si přijmul Ježíše do svého života, aby se ti zjevilo slovo pravdy Evangelia. Pane, děkuji ti za každého, kdo je tady na tomto místě, děkuji ti za tvoji lásku, za tvoji přítomnost, děkuji ti za to, že si budeme moci dát něco občerstvujícího ještě tady na stole potom a že můžeme ještě chvíli chválit a uctívat tvé jméno Ježíš. Amen.